Dobrý večer, děkuji. Etiketa, což je soubor pravidel pro chování ve společnosti, nařizuje chlapovi, aby když jde pár do hospody, aby vždycky vstoupil jako první ten chlap. Vzniklo to před mnoha tisíci let, nikdo už dneska nepřemýšlí nad tím, proč to tak je, ale kdysi to vzniklo proto, kdyby se to náhodou v té hospodě uvnitř rvalo, jo? Ale dneska se to dělá automaticky, nikdo nad tím nepřemýšlí. Ta hospoda, to může být stylová restaurace, je skleněná úplně kolem dokola. Uvnitř nikdo není, je vidět, že jsou tam jenom dva číšníci, jsou teplí, mají se rádi, nedávno se vzali. A stejně z toho páru, které venku vstupuje dovnitř jako první ten chlap. Nevím, kdyby se z té kuchyně vyvalili nějaký kuchaři, začalo to být na nože. Mezi těma číšníkama na válečky, na nudle, jo? Vždycky první ten chlap. Na Mount Everest taky vystoupil první chlap, kdyby se tam náhodou rval Yeti s nějakým šerpou. Na měsíční povrch taky vstoupil jako první chlap, kdyby se tam rvali náhodou nějaký dva mimozemšťani. Pak tam teda žádnou ženskou nepustili, takže se tam asi rvali. Lena se nám to tají, jo. Prostě tisíce let se nám chlapům tluče do hlavy, že máme být první, tak ať se ženský nedivě, když potom dojde na sex. Já bych se rád rovnou dostal k tomu velice takovému nemilému pojmu předčasná ejakulace. O tom vlastně mluvíme, ale možná čekáte, že budu mluvit o tom, že ten pojem jaksi má smutný obsah, že to je smutná věc jaksi z podstaty. Já chci mluvit o tom, že to jsou především dvě slova, které k sobě vůbec nepatří. Je to vylhaný dávat tyhle dvě slova dohromady. To udělala nějaká ženská vědkyně, evidentně. A je to vodní učí nám chlapům kampaň. Je to učilovka, jo. Čehož důkazem je, že se toho chytly další ženský publicistky, popularizátorky vědy, lékařky dál mezi populací šířej tohle vylhaný slovní spojení. Já bych to rovnou inovativně nahradil daleko přesnějším, správnějším slovním spojením opožděný orgasmus u ženy. No, přesně podle takového celkem známého a u poloviny populace i dost populárního úsloví. Hele, měla jsi na to tolik času jako já. Pojďme, nebudeme už kolem toho chodit déle jako kolem horké kaše nebo jako kolem jiné tekutiny o teplotě vyšší než pokojová. A řekněme si rovnou, co je na vině, pokud jde o opožděný orgasmus u ženy. Jo, na vině je tolik jaksi vychvalovaný, do nebes vynášený multitasking, jo? Totiž ta schopnost žen soustředit se v jeden okamžik na víc věcí najednou. Zatímco chlap je schopen v jednu chvíli se soustředit na jednu jedinou věc, v tomhle případě na sex, ženská u toho ještě přemýšlí nad tím, která kolegyně v práci je kráva a jak se jí další den pomstí. Vytváří nákupní seznam, co potřebuje doma. Vzpomene si na nějaký hadřík ve skříni a na to, že už ho nepotřebuje. Vybírá, na jakým serveru ho prodá. Pak ji na stropě zaujme pavouk. A přemýšlí nad tím, jestli ho potom má zabít, a nebo jestli ho potom má opatrně uchopit a vyhodit z balkona. Přičemž zase přemýšlí, buď to je naladěná přírodně a uvažuje nad užitečností pavouka pro rovnováhu přírodě, nebo je naladěná spirituálně, takže uvažuje nad stěhováním duší. Ty vole, to bych se neudělal já! To není hrdinství! To by se neudělal nikdo, jenom ženský, a i těm to trvá. Jo. Jako chlapu toho taky myslí na různý věci, jo? Chlapu toho myslí na sex, který někdy měl, na sex, který by někdy chtěl mít. Na sex, který by vlastně ani nikdy nechtěl mít, ale baví ho si ho u toho představovat. Jestli chcete vědět, na co já u toho myslím? Asi chcete. Jo. Tak já si u toho představuju, že to manželku vzrušuje. Ty se směš, a to chce velkou fantazii. No, takže když náhodou ucítíte, že jste moc brzo, což je kdykoliv, když manželka až po vás, nebo vůbec,
tak vlastně nebuďte takový, já nemám rád, když je někdo defetistický a takový ty poraženecký nálady, jo. Klidně buďte ofenzivní a zeptejte se na to, na co jsi toho myslela, miláčku, jo. Využijte toho, že ženský strašně rádi komunikujou. No, zeptejte se, když to nebude chtít říct, tak vlastně předestřete ty varianty, o kterých jsem se tady zmínil, a když některou z nich přejde mlčením, tak je to ta správná. Jo? A když manželka vás zeptá, na co jsi toho myslel, můžete tvořit, řekněte, myslel jsem na to, jak jsi krásná v tomhle světle. Jo, můžete i žertovat. No, protože ona, když tvrdí, že se na toho pavouka jenom dívala a vůbec na něj nemyslela, tak taky nemluví pravdu. Takže žertovat, na to máte úplný morální právo. Díky, hezký večer.